Čus, já vás vítám u nového videa. Dneska jsme ve skateparku ve Strašnicích, jsem tady s Tomášem Vašátkem. A jsme tady docela brzo, dokud tady není úplně narváno, že máme park skoro pro sebe. A dneska si zahrajeme Game of Addon. Je to tak? Jo. Ještě jsme to nikdy tady u mě na YouTube nehráli, takže myslím, že to bude zajímavý. A tak jak tenhle ta hra funguje úplně? Takže jeden zadá trik a ten druhý to musí odjet. A jak to odjede, tak zadá další trik. Pak to odjede ten druhý, zadá další trik a takhle postupně přidáváme triky. Takže pokud budeme dobrý, tak se z toho stane nějaká nekonečná lajna. Ale to se nestane, protože nejsme tak dobrý. Budeme prostě přidávat ty triky postupně, bude se z toho stávat delší a delší lajna. A uděláme to tak, že budeme mít jednu možnost to zkazit za celou hru. Takže jednou, když to zkazíš, tak ještě pokračuješ, máš šanci to opravit. A pokud ne, tak končíš. Tak tím ještě na kameru, kolik je ti let. Prostě já si udělám takový záběr celý. 16. 16? No. Je nechutný. Doslova nechutný. Hele, tak dáme kámenušky papíru, tak kdo začíná. Hop! Ok, takže já začínám. Yes. Tak dobré. Jdem na to. Mhm. Začneme tím, že dáme tady z Elka z toho bazénu, dáme 108 de báro, feký a half cup do té mini. Taková strašnická klasika. Podle mě půjdu hnedka teďka na držku a bude to vyřízený. Zpátky dáme, já dám tady na tom subboxu, dám nosebong na vršku. OK. O! Si vyjdu na zpátek do L-ka a dám X-a přes růžek. Už je to, jsou to jako 4 triky a už je to mega dlouhý to. Jo. X přes roh a pak manuál okolo bedny a zpátky do toho L-ka. Takže tak, první, to znamená teda. První špatná. No. Podle na konci téhle hry bude umět to 108 de báro jak nikdy. Hele. Takže 108 de báro, tailtap, nosebong, XO, manuál, báro v rádiusu. Určitě nedám teďka. Tak dám báro v rádiusu. A někam nám přišel báro na placku. Doufám teda. Kondor třeba? To je zase takový jakože trošku v pohodě. Já nevím, jestli se tam jako vůbec dostanu ten schod, takže... Tomáš zadal teďka kondora a já staknou hand tamhle na ten skudek, na ten malý step up. Tak vrátíme to zase zpátky tímhle s tím směrem. A dám z těch schodů, jak jsou ty trojky, tak z toho subboxu, co je vedle, z té zítky 108 jde na placku, takže trošku streetu. Musíme taky dát něco, co
je takový fakt těžší, protože jinak to bude nekonečný. Mega dlouhý už. To ze mě. Pobáro. Takhle tady. Tak to mě ale vyřídí jako. Tak tady to taky není úplně jako dobrý, dobrý. Kamarádský. Pohodě, no. Dobrý, tak jo, tak a to jdu si odjet. To bylo docela rychlý, i když jako ta linea zase nebyla úplně krátká ve finále. Ale pojďme dát ještě jednu. Dal bych, no. Pojďme dát ještě jednu, předtím jsem začínal já, takže já teďka nechám tebe a doufám, dáme něco, co má trošku větší flow, ne? To dnes to bylo takový utahaný. No, tak se můžeme zkusit třeba přesunout tamhle, k těm kráterům nebo něco. OK. Mám vyskočit tady na tu bednu a z té bedny dolů, do toho bangu. Takový dropík. 3 šede přes fanbox. Okubáro z toho rádiusu na placku. OK. Máme drop, 3-6 a opobar spin. Opobar spin bude na tu placku, skočím zpátky do toho kráteru a tadyhle na druhou stranu na plošinku dáme klasický báro. Okay. Či budeme mít drop, 3-6, opobar na placku a bar na placku na druhou stranu. Na stépo a dám tam double baro. Já si teda trošku přeházím kabele, když nemám ten twister. Čekaj, já tam potřebuji dát. Dobrý. Jo, dobrý. Dobrý. Tak jo. Obávám se, že tohle pro mě bude smrtelný jako. Okay. Nemám tak rychlý ruce. Ne. Teď jsem fakt jako nebyl odhodlaný. Mám ještě teda jeden pokus. A teď to musím hodit, jo. Jak jsem fakt paštika. Yes! Ježiši! Takže vzhledem tomu, že jsem ve své blbosti zapomněl na to, že když dám ten trik, tak musím pokračovat a zadat nějaký další. Tak jako teďka asi to musím dát celý znova zase, tu lineu. Což teda jako by mě moc netěší. A otočím, pojedeme zpátky na ten funbox. A dám přes funbox unturned down. Jo. Yes. Oh. Last minute. Tak já zadám manuál, pak tam z toho rádiusu, tam do kráterů. Aha. Snad. OK. Že by navlastním. Navlastním věc. No. Máme už zase docela dlouhou lineu,
nevyšlo to úplně tak, jak jsem si představil, že to bude nějaký flow, že nám to pojede, ale zastavujeme se, nevadí. Takže Tomáš dal ten manuál do toho, tak já pak dám, z toho dám tailwhip na placku, zase flyout, tailwhip ven. Už to máme trošku i s vyhejbáním, takže je přidaná obtížnost. Z toho rádiusu a na mixu z toho. OK. Nevím vůbec, jak to vypadá, ale uvidíme, jestli tam dojede. Protože máme každý, už jsme to jednou zkazili, takže teď už je to náhlá smrt, jo. Takže teď už žádný prostě servítky s nikým, na ostro. Jestli, to je dost důležitý slovo, kdyby náhodou, bych to celý dál, znamená si těch 38 triků, tak potom dáme street, 108 jde ze schodu, na flat, streetařinu. Je, yeah! Tak to bylo naprosto otřesný. Já jsem si říkal, že nebudu jakoby srap a že se tam nebudu otáčet, že pojedu rovnou. Neměl jsem absolutně rychlost jako. To je asi všechno z tohohle videa. Game of Addon. Já jsem to hrál úplně poprvé v životě. Ukázalo se to být mnohem náročnější fyzicky hlavně, než jak se to zdá. Díky moc. 1-1. To znamená, máme tady ještě nějaký nedodělaný, neuzavřený biznis pro příště. Tak jo, hele, to už je úplně všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám to líbilo a vidíme se příště. Mějte se pěkně. Čus!